kote. Kote. To v pohodě. Dole kote. Zvedá je, vole. Snad jo. Říkej. Kam tady jako? Takhle dolů asi pořád, no. Ale patrně, ať nespadnete, no. Celá to klouže. Vole. Dole kote. Já na prdel. Ty vole. Tak už to bude lepší, hele, to je ten začátek. Tam už to bude dobrý, hele. Dáme. To je to nejprudší tady, že jo, pak to bude snad dobrý. Prostě jak si jdem. To je nádherný. Jo. To je dobrý. Zážitek. Pecka. Zlehnu. To by si to? Já jsem se zaklonil až na zemi. Ty vole. Dolů, dojdu si dal tak... pro pivo, vole, a mrdám to. Já jsem nic jiného nechtěl slyšet, ty vole. Můžeš za to ty? Já jsem chtěl jít po sjezdovce. Ne, pojedeme s tím a ti nějaká prdel. No, tak já jsem netušil, že přijde. Já netušil, nezajímá, já jsem to tušil. Víš, co já to tušil? Machrovat, vole, to se nevyplácí. Pak už se to nedá vzít zpátky. Že za to netušil a někdo za to může. Jdu pro pivo. Než tady musíš jít kolmou stěnu, vole, pro horolezce, ty vole. No vidíš, vole, dal si. No. Tak vidíš. Tak jdeme se vraždit dál.
To není sezdovka, to je trasa. Pro pěší, vole. No. A tamhle se dostaneme k nějakému vleku. Co? Tam je nějaký vlek. Jsme se zorientovali, kde jsme. Máme se ulidit. Do ty vole, jak se tam z toho kopce. Jde potřeba. To je vlastně, pojďte podívat, co ještě nevíš, o čem mluvím, ale. Já to jako jestli vidět. No. Tak počkej, já ti to ukážu. Ty vole. Ty krámo. Krákej ty vole, aby nebyl svát. A by to možná něco zmuhná doleškem, no. Spodem. Ale už jsme udělali, že? Na ten kousek. Už jsem udělal. Tak co, znova? Ty vole. To je strašný.